milí posluchači a čtenáři týdeníku Echo. Hezky vás zdravím u dalšího 43. vydání podcastu Echo Porada. Jako každý čtvrtek vychází týdeník Echo, jemu vévodí Václav Klaus a Jiří Rusno, kteří tady seděli tady v té místnosti minulý týden hned po Mojmírovi Hamplovi, nebo před nimi tady byli a mluví o tom, že Česko potřebuje reformu, co se asi zdá být jako dost logické, protože ta ekonomická situace není nějak jako valná, ale my se budeme bavit o Karlu Schwarzenbergovi. Jirka se vrátil z cest, má tvůrčí volnou. No jo, děkuju pěkně. Protože píše o knížeti knihu. No. Jirka nám to všechno řekne, jak to celé jako vzniklo, kdy se s Karlem Schwarzenbergem vydával na výpravy, na třech výpravách si s ním byl. No jo, no. Takže to bude Jirka, bude tady Daniel Kaiser a Ondřej Šmigol. Dan napsal takový moc hezký jako zdravě kritický nekrolog o Karlu Schwarzenbergovi a je tam jedna taková jako věta, jako samozřejmě musí Dan mít takovou větu trochu výbušnou, že po něm po Schwarzenbergovi nezůstaly žádné vlastní rukou psané texty a tím, a to znamená pro Dana, že není žádný intelektuál, nebo je otázka, jestli byl intelektuál. Tak Dane. Tak jako nebyl, ale to je přece, jestli to je něco, tak je to odpověď na takovou tu apoteózu, která se netýká jenom Karla Schwarzenberga, ale která je rysem veřejné debaty velmi často, že jakoby ta strana, která se zastává dobrého, řekněme, tak přichází s hrozně připjatými tvrzeními. No, jako Karel Schwarzenberg žádný intelektuál nebyl. Nebyl to ani architekt českého státu, jak jsem se ručil od jednoho ministra této vlády. Tak to máš pravdu, že nebyl. No, jasně, ale to, že jakoby nebyl intelektuál v tom smyslu, že by něco tvořil, že by jako vrhal svoje myšlenky na papír nebo měl nějaké jako větší myšlenkové pochody, není nic proti němu. To Schwarzenberg byl, řekněme, docela, myslím, jako měl smysl pro situaci, byl to glosátor dobrý, byl to jako člověk, který uplatňoval nějaký svůj historický přehled nebo historické povědomí, byť jakoby člověk často nemusel souhlasit jako s tím z výsledky jeho historického uvažování, ale jako intelektuál to nebyl. Intelektuál je Václav Klaus třeba. Jo. Václav Havel byl intelektuál, ale Schwarzenberg je jiná kategorie. Ale on se asi vlastně ani do té role moc nestylizoval, že jo? Přesně tak. On to vnímal jako službu státu. Já si myslím, že kdyby čet některé své nekrology, tak by se úplně jako neradoval. Ale to bychom si mohli asi říct, co to je intelektuál, tak mnozí lidé mají oprávněné důvody to slovo nějak neadorovat a myslet si prostě, že intelektuál, že to není žádná výhra být intelektuál, jo. A konec konců Ivan Martin Jirous, velký jaksi blíženec, paradoxní blíženec Karla Schwarzenberga, slovo intelektuál říká, že prostě, když potká intelektuála, tak mu chce rozbít držku, že jo. A že to je zrádný intelektuál, který se pozná podle toho, jak vypadá, podle Braille a tak. A z jistých kontaktů s ním jsem měl pocit, že ti myslí mě třeba. Jo. Ale jiná věc je, dobře, jo, jako on nebyl to, čemu se říká l'homme de lettres, jako muž, taky se ve Francii říká prostě člověk jako pera, že jo, nebo spisování. To Karel Schwarzenberg nebyl z jistých důvodů, na rozdíl od jeho otce, to je důležitá věc, jako že ve stínu Karla Schwarzenberga je prostě jeho velký otec, který byl nesporně intelektuál z definice a prostě za kterým je velikánský písemný dílo, jo, který když se vyšlo ve tisícistránkovým konvolutu v nakladatelství Torst Putna, to se stavil, to jeho dílo, který byl nepochybně intelektuál, ale Karel Schwarzenberg, ten náš Karel Schwarzenberg, nepsal, jak si z důvodu si myslím i takové jako rodinné anamnézy, jo. Prostě on se nenaučil v žádném jazyce být, a to mi taky jedno naznačoval, tak dokonale, aby psal. Čeština mu byla de facto, v které začal vyrůstat, a to je pravda, že čeština byla ne sice jeho mateřský jazyk, protože po matce přirozeně prostě mluvil, vlastně na něho mluvil německy, ale otec s ním mluvil zásadně jenom česky a byl vyrůstal v okolí, tedy na Orlíku a v Čemelicích, který byl čistě český.
Čili čeština byla jeho první jazyk, skutečně, ale ne mateřský, ale první jazyk. No a v zápěti mu byla prostě znemožněná. A němčina už nikdy se nestala právě vinou, nebo díky tomu, jakoby tím jazykem, kterým se přirozeně jakoby vyjadřoval písemně. A myslíš, že se mu zdály sny v češtině? To netuším, ale já si myslím, že čeština prostě, a já vám něco povím intimního, slyšel jsem, že prostě česky umíral. Protože byl... Počkej ještě jednou, Jirko. No, že prostě poslední slova byly v podstatě v češtině. Ale dobře, jo, to je prostě, kdy... Já mám svědectví od jeho velmi blízkého, od člověka, který se o něho do poslední chvíle mu byl po boku. Jo? Myslím, že neříkám nic, jako co by bylo. Ne, to prostě je hezký. A i ten, jak myslím, že Dan někde v nekrologu možná napsal, že prostě, že se snažil být co nejdýl v Praze, tak to je pravda. Jo? A já si myslím, že tom, ne, že by měl vypočítaný nebo tak, jako kde umře, ale v podstatě Praha, to jeho zadržování v Praze, do poslední chvíle zůstat v Praze v nemocnici, mělo podle mého odhadu, názoru a nějaké empatie prostě znamenat to, že chce zůstat v té zemi. A že chce umřít. Se narodil, že chce zůstat, že chce, ale potom samozřejmě jako ten kompromis, že prostě, že tam se s ním rozloučí celá rodina a tak dále, taky měl svůj význam. Měli přijet sem, ne? No, kam? Do Echa, jo. Do Lihovaru. No. Ale dobře, tak to je prostě jiná věc, samozřejmě potom rodina Karla Schwarzenberga, která už nebyla česká. A to je, která už jednak prostě, a měla i třeba i důvody, proč není česká. Třeba paní Terezie prostě nebyla češka, jako samozřejmě, a ty děti prostě taky už necítili česky. Taky ještě to souvisí s tím, že on mi to sám říkal, a je to prostě, říká to mnohokrát, že prostě ta orlická větev už začátkem 19. století se skutečně vědomě počeštila. To je prostě pravda, jo. A počeštila se prostě na základě jakoby racionálního rozhodnutí, který byl učiněný... Jsou Benešovy dekrety a oni se jim vyhnou. Ne, že prostě, že šlechta má smysl tehdy, pokud se opírá o okolní lid. Jo? A prostě rozhlédli se, jak on říkal, rozhlédli jsme se, Karel II. Se rozhlédl kolem a zjistil, že všichni mluví česky okolo Orlíku. Jo? A tak prostě se tedy, jak si počeštili, vzal si prostě sousedku Josefínu Vratislavovou z Čimelic, která byla taky česká šlechtična, jo. A tam to byla česká šlechta Vratislavové, takže Karel Schwarzenberg říkal, já jsem vlastně Vratislav, jako v něčem, jako zakladatelsky, jo. Vratislavové z Mitrovic, to byla prostě stará česká šlechta. A tak dál, jo. Ale ještě k tomu intelektuálovi, já prostě bych řekl, že Sokrates taky nic nepsal, jo. Všechno prostě napsali potom ti jeho žáci, jo, Platón a další, čili, ale a založili na tom jistou filozofii. Karel kudy chodil, tak prostě říkal, jaký jsi ty moudrá, jo. A vytvořil tím svým postojem nějakou komplex nějakého pohledu na svět, který se nám může líbit, nebo nemusí, mně se docela líbí, který prostě do té společnosti zasel, aspoň do nějaké jeho části. Jo? A on skutečně nebýt Schwarzenberga, tak by asi určitý pohled na dějiny, který třeba Dan nemusí sdílet, nicméně tady jako je, jo? Víme k tomu, do kterého patří nějaký zemský vlastenectví, který není etnický, který je nadetnický, nějaká prostě to úcta. To sdílel, cože, no, že to bych zrovna sdílel. OK, jo, ale prostě jako, že jo, tak potom se stalo něco jiného v těch dějinách. Prostě. A jakási úcta k tradici, to zní jako fráze, ale ono to tak je, jo. Ne náhodou Schwarzenbergové, když v 90. roce, tak tady ještě bylo hodně takzvaných Schwarzenberáků, to byli zaměstnanci, kteří ještě pamatovali staré ty schwarzenbergské časy z první republiky a tak, tak si představme, že těm lidem mohlo být 70, třeba ještě relativně prostě fungovali, jo. A tak založili časopis, který se jmenuje Obnovená tradice, teď jsem se s ním tak seznamoval, je to fantastická sbírka prostě jako takových alternativních dějin jižních Čech, těch různých těch myslivců, porybných, hajných, prostě toho, co v jižních Čechách
existovalo ještě prostě během 19. století. Byly to zásadně prostě, jak víme, na Orlíku to bylo více český, v Krumlově to bylo více německý, nicméně i v Krumlově prostě vyžadovali dvojazyčnost, to je pravda, tam prostě, když přijde člověk na Krumlovský zámek, tak tam je řád Schwarzenberáku, který je český a německý, jo, a tak dál, jo, a čili, a tato třída těchto Schwarzenberáku, což byla zvláštní skupina obyvatel, byla něčím srovnatelná trochu jako s baťovákama, jo, by prostě se vyznačovali takovou jako pocitem cti, že mohli pracovat pro ty Schwarzenberáky. Měli takovou, byla to taková poctivá pracující třída, jo. A Schwarzenberg, když přijížděl, když se vracel, tak se s nima setkával neustále. Oni mu říkali, to jsme rádi, že tady, nebo oni prostě, a on věřil, že tohle je jádro toho českého národa. To jsou ti pracovní... Jako jeho podřízení, jo. Jeho podřízení, jo. Podaní. Jádrem českého národa. Že jsou jádrem českého národa, že se vyznačují neobyčejnou pilností, pracovitostí, poctivostí, fortelností a tak dál, jo. A že na tom základě se založí prosperita České republiky, protože přece ti Češi, ti Schwarzenberáci byli, se vyznačovali právě touhletou pracovitosti, pílí, poctivosti a tak dále. Pracovali, jo? Aby se Karel Schwarzenberg měl dobře. No to nevím. Oni se taky neměli špatně. Dánové provokace. Ale tohle je takový trošku, říkáš to jako excelentně, vlastně tady předvádíš takový jako trošku takový obdiv jakoby českýho plebejce k aristokratovi. To nevím, jestli takhle se to... Dan je ve formě. Ne, není, tohle je, promiň, ale to je takový oblíbený klišé. Prostě když jako někomu, když jako uznáváš, když máš vědomí nějaké právě té tradice, něco o tom víš, jo, a mluvíš o tom prostě nikoli s úšklepkem nebo pohrdáním, tak je to okamžitě prostě plebejský obdiv k aristokratovi. Nemusí být. Ne, proč? A ti lidi prostě ti, možná, že myslím, že by se na to i podivně tvářili právě ti prostě, ty hajní, ti myslivci, ti rybníkáři a tak dále. Ne, oni jenom prostě věděli, jako že to má smysl, jo? A že to, co přišlo potom, tak byl rozvrat. Tak jim neumožňovali prostě se starat o tu krajinu, tak jak byli zvyklí se starat a tak dále. Myslím, že to je konzervativní postup. Mimořádně, ale jako to s ním odchází, že jo? Jako prostě ty jsi tady jako zdůraznil tu věc, že ty jsi řekl tu věc, že vlastně ta jeho ten zbytek, nebo ta rodina je vlastně už jako německá. A rakouská. Staršího syna, který žije pokud vím v Čechách, ne? Jo, ale ten už nikdy nebude prostě tohle vědomí do sebe mít. No. A prostě mimo jiné, jako on se, já ho osobně neznám, jo. Myslím, že to je asi jaksi inteligentní a schopný člověk, ale česky slyšel jsem, že trochu umí, ale už nikdy nebude umět tak jako a nebude mít vztah. A nebude mít takový vztah, jo. Ale ještě chci říct to, že ho nenaučil česky, tak to bylo logický, jo, protože to jsem někde slyšel, že už... On samozřejmě prostě si myslel v 70. letech, že se do Čech samozřejmě nikdy nevrátí a jeho děti prostě musí vyrůst jako ty štýráci, jo. Oni žili v tom Murau, jo. Prostě to bylo jejich původní, tam vyrůstaly ty jeho děti. A tudíž jako k něm čeština... Murau patřila, Jirko, jako patřilo vždycky Schwarzenbergu, nebo je to z ty větve? Od 17. století to má složitý původ, který bych tady byl schopný říci. No tak to řekni. Ne, tak ten Murau to bylo to druhý místo, že jo, kam jako... Murau byla dlouho v podstatě poboční místo, nebo vedlejší místo, protože skutečně je nutný vědět, že těžiště té schwarzenberské moci a bohatství, toho vodírání těch poddaných, je zajímavá věc, že prostě na schwarzenberském území nikdy nedošlo k selským nepokojům, na rozdíl od prostě jiných míst. Protože v jižních Čechách si nikdy nic nedělo. Dejme tomu. Taky pravděpodobně se dá říct, že se tam lidi měli nejlíp, jo? Jako, žáry tam nežili, čili jo, jakoby, no, nevím, ale jakoby nejříčejší území České republiky, že jo? Čili tam jako vlastně... Jirko Murau. A Murau byl vedlejší část, jo, samozřejmě byly tam velikánský jaksi pozemky a lesy a tak dále, to vždycky tam byl prosperující jaksi
panství, ale Murau se dostali tím způsobem, že se jeden ten Schwarzenberg, který se jmenuje Jiří Ludvík v 17. století, vzal jednu prostě starou paní, která se jmenovala Anna Neumannová a která nějakým způsobem se dostala k tomu hradu v Murau, jo, když byla asi 80, byla asi 30, jo, takový sňatek, takový trochu jako typicky feudální, nicméně prostě padlo to Schwarzenbergům a on byl sice z jiné linie, tam už se ve 14. století se rozdělili Schwarzenbergové na dvě linie a jedna ta prostě, která jak si nás nemusí zajímat a tenhle byl z té druhé linie, ale ten taky zemřel bez dětí a vzdědil to jistý Jan Adolf, který byl shodou okolností první, který se koncem 17. století, respektive v roce 1660, dostal do Čech. Ne jako pobělohorská šlechta, nýbrž prostě s odstupem těch dvou generací. A ten shodou okolností zdědil Murau a to Murau zůstalo, ale už on taky už sídlil na Českém Krumlově a Murau zůstalo jako takový poboční místo, které se ovšem velmi hodilo jako Schwarzenbergům prostě v druhé polovině 20. století v okamžiku, kdy jim v Čechách všechno sebrali. Jo. Důležitá diversifikace majetku, že proto je protože Karel Schwarzenberg byl nikoliv intelektuál, ale historkář. Tak si dovolím říct jednu historku se Schwarzenbergem. Mi jednu vyprávěl, že to bylo v době vlastně Nečasové vlády, kdy probíhal spor o to, jestli si to dobře pamatuju, má Česká republika připojit k tomu fiskálnímu paktu Evropské unie. A Petr Nečas odolával a dokonce odolal, že jo? Schwarzenberg v koalici dělal tu vnitřní opozici a říkal, že se máme připojit. A my se o tom trošku bavili a on říkal, vždycky, když jsme solovali v Evropě, tak jsme špatně dopadli po Bílé hoře a tak. A já jsem říkal, tak byste na Bílý hoře docela vydělali, že jo? Říkal, my jsme přišli až v roce 1660. No, je pravdu. To jsou s dovolením dané takový blbý řeči, jo? Protože jako to prostě je pravda. No, s Bílou horou, kdy můžeš mu vytýkat, že jeho předek, jistý Erkinger ze Sainzheimu, bojoval na Vítkově, to je pravda, jo? Na straně Zikmunda, císaře proti... Proti husitům, jo. Čili jako podle tebe na správné straně. Já to neříkám, ale prostě, tak jako samozřejmě byl, důležitý je, že Schwarzenberg, jak on říká, my jsme byli vždycky, ani ne, on neříká, že je monarchista, ale že je legitimista, jo. Prostě a to měl od otce taky, nebo od všech. Oni skutečně vždycky jako byli, trvali na státoprávním řízení, jo. A na tom, že ten smyslem toho a základem toho státoprávního řízení je česká koruna, jo, no a tak pochopili, že nastane husitská rebelie proti právoplatnému králi Zikmundovi, jo, dědici české země, no tak prostě samozřejmě, že jako ten legitimista je prostě na straně krále, jo. Ale, čili ten předek už tady byl poprvé, jak si v tom začátkem 15. století něco za to dostal, ale to byl takový jako první dotek, problematický dotek s českýma dějinama, tím Erkingerem, což se jim potom vrátilo konec konců v roce 47, když se projednával Lex Schwarzenberg, kdy prostě neustále se jako naznačovalo, že vlastně to byl nepřítel českého národa už prostě v tom 15. století, kdy se shodou okolností tady tenhle ten vlastně žoldnéř z říše jako zúčastnil prostě toho tažení, který se zúčastnil půlka říše, jo. Takže a tak, no. Ale já jsem, no. Poslední věc, aby jsme končili historický exkurs, ale... Budeme mít hodně. Tak ono by se k té Bílý hoře samozřejmě dalo říct, že byť to bylo v roce 1660, 70, 80, čili že jako až třeba 50 let poté, nebo 60 let poté, takhle přicházeli na trh, kde byly uměle stlačené ceny, jo, nemovitostní. Nicméně chci říct, že my si taky, jako vlastně kterákoliv strana si z bohaté schwarzenbergovské historie vybírá, co si líbí, že se třeba nepřipomíná, že ten jeho, co to byl jeho praděd, významný politik konce 19. století, který řekl, který když vrcholil vlastně jakoby neúspěšný boj o vyrovnání, které Habsburci dopřáli Uhrám, ale nikoli v českým zemím, že? Tak on je autor té slavné věty, že budeme na českém státoprávním
na české státu právní myšlence trvat i do těch hrdel a statků. Hrdel a statků, no. Neuvěřitelná věta. Jo. No a to je pozitivní věta, ne? No, jistě, no, jistě. Jistě. Dan to vidí jako komplexně. No, no, no. Já už jsem si říkal, co z něho vypadne, ne, jo. Protože jeho... Těsíme, tak on to řekl pra, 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 jo. Potom ještě byl pra, pra, který řekl to, že husité jsou banda lupičů až hářů, že jo. Jo, a což je zase jiná věc, jo. No ale taky kvůli tomu byl ten průšvih a on pomalu prostě se stáhl z politiky a kvůli tomu se potom postavilo, ne z politiky, on byl prostě, on byl předsednic v Radě Národního muzea, jo, a byl prostě, jak si musel odejít a tak dále. Kvůli souvislosti s tím se nakonec postavil Jan Hus na Staroměstském náměstí. I když on řekl, že na husitismu na začátku bylo řada čestných osobností, osob, myslím tím Husa, možná Jeronýma Pražského, ale potom se to zvrhlo, jo, což prostě jako... To asi to, fakt, jo. To je asi fakt, jo. Ale já jsem chtěl ještě říct, teď jsem to zapomněl, majetky, jo. Měl jsi to popsat. Jo, jako... jo, ty majetky, jo. A oni te první, co dostal, ten Jan Adolf, doufám, že ne, Josef Adolf, Jan Adolf, tak byl, ty byla Třeboň a ta nesouvisela, nemohla nějak souviset, prostě to nekupovala, to dostala za odměnu, za svý služby v říši od arcivévody, bratra císaře, a nikoli prostě nijak to nesou... A ta Třeboň souvisela s vymřením Rožumberku před 100 lety a byla to prostě, byl to volnej císařský jaksi odúmrť nebo něco takového, jo. Takže ani to prostě nebylo tak, že by to skonfiskovali nějakému českému protestantovi, ale prostě souviselo to s Rožumberkama, který prostě umřeli naštěstí, vymřeli 15 let před Bílou horou, nebo 9 let před Bílou horou. Proč naštěstí, Jirko? No, proto se nemohli zaplést do toho, jako nemohli být. Nemůžeš prostě... Nemuseli jako, se rozhodovat, na které straně budou. No, jasně, tak Petr Vok byl český bratr, jak by možná, kdyby se dožil, ale prostě, jak by to dopadlo. Ale zkrátka to nesouvisí s... nemůžeš říct, jako, že prostě, že to byl nějaký konfiskovaný majetek. Ale zajímalo by mě ještě jedna věc. Tam si jako předního Schwarzenbergologa. No, to určitě. Proč si myslíš, že Karel Schwarzenberg po 89., když se tady domohl i politického vlivu, asertivnějc nehájil, nebo jako nevyžadoval restituce té bohatší větve? To je otázka, jestli byl politický kalkul, nebo na kterou jsem se ho tedy s dovolením ptal, jako, ale on už prostě, jak ty si správně říkáš, že byl historkář. Já jsem s ním prostě, ty naše cesty proběhly už ve fázi, zaprvé chudáku jim už mu nebylo moc rozumět, jo. A on to věděl, že prostě špatně mluví, jo. A za druhý je pravda, že on už prostě nereflektoval věci. On už říkal prostě, na to řekl, teď to ani, to nešlo. To nešlo, jo. A když si člověk představí tu situaci jako v roce 91, 92, 93, tak prostě si vzpomíná, že to nešlo. Že představa, že prostě, bo restituce, on říkal, Klaus, ten byl vždycky proti všem restitucím, jo, a Václava Havla to nezajímalo, jo, to tyhle ti dva, jo, prostě, kteří by mohli a přesvědčit jako populaci v tom, že se budou vracet šlechtický majetky, jo, byl takový problém, jo, že prostě, že nakonec on věděl, že udělal tu rozvahu, že to prostě, že to nejde a samozřejmě riskoval, a to se taky stalo, prostě rozpor v rodině, protože Alžběta Petzoldová to napadla, protože... No, ti Petzoldovi, to je to vážný, že já znám i toho Adama Petzolda, no, že no, jasně, který protože... může nějak jako odpustit. Ale, ale, no, ale prostě a pořád se soudí o to, pak se přijal restituční zákon, prostě, že to je 25. únoru 48, no ale Schwarzenberg byl z roku 47 z léta. Jo? A když to tak, a já jsem mu říkal, no to by bylo, kdybyste dostal hluboko český Kromlov. On říkal, to by bylo. Ale myslel to jako ve smyslu, to je... Že by byl průšvih z toho. To, že by byl průšvih, jo. Že ten, skutečně ten českokromlovský majetek byl tak obrovský, jo, že vlastně to
ten byl dokonce obrovský i po prvním okradení za pozemkové reformy v roce 19. Jo, pořád ještě zůstával obrovský dominium. Ale on říká potom zároveň, no prostě to je jedna věc, ty pozemky, ty statky a tak dále, které většinou přišly co grunt. Ale druhá věc, jako co ho mrzelo, jako práčku, jo, prostě byly ty rodiny památky, ty jako nám vrátit mohly, jo, co jsou na hluboký, jo. A to chápu, to prostě si myslím, že skutečně jako ta představa, že vemete všechny obrazy, všechny prostě, já nevím, dýmky a to, a že řeknete, ne, to vám nevrátíme, protože jsme vám to sebrali z nějakých velmi pochybných důvodů. No my se blížíme ke konci neplacené části. Je asi zajímavé jako říct, Jirko, že vlastně si byl okruhem těch blízkých jako vybrán, aby si zachytil poslední okamžiky života Karla Schwarzenberga. Vymyslelo se to teda ve Varšavě, že jo, přišel s tím Saša s Kateřinou Weissovou, že je třeba napsat, že je třeba napsat jako poslední nějaký odkaz, a kdo ho se píše o tom vztahu, on je tvůj velký čtenář, že jo, má rád tvoje výpravy, a ty jsi nad tím jako přemýšlel a dlouho si, protože jak je pro tebe typické, že jo, nechceš jako udělat něco jako povinnostně, tak si právě vymyslel to, že by si s ním objížděl. Ne, jako to napadlo jeho, nebo respektive to jsme se tak domluvili, ale tam šlo jste o to, se potkali, že tam šlo o to, že on mi řekl, když jsme se na tom bavili, on už nic nenapíše, nikdy nic nepsal, to je pravda, jo. I když zároveň, jako skutečně je nutný říct, jeho čeština byla brilantní. To není pravda, když jako někdo říká, používá archaický tvary, že to je špatná čeština. To měl od toho otce, jo. Prostě když člověk čte toho Karla VI., tak prostě to je výsostná čeština, která čerpá ovšem prostě z renesanční a barokní češtiny a tak dále, jo. To je jedna věc. On říká, já nikdy psát nic nebudu, i když, a ještě chci říct, jako když něco napsal, on mu to možná někdo upravoval, ale tak to mělo šťávu, jo, ty jeho takový glosy a tak. Další věc je, že vyšly předtím knihy, jako rozhovory s ní. A to Karel Hvížděla, Renáta Kálenská prostě s ním udělali rozhovory a tam je nějakým způsobem jeho. No nicméně našli jste teda oba dva spolu. Říká, tak co kdyby jsme někam jeli, jo? A on říkal, dobře, jo, ale já už prostě jsem chromajzl. Čili už jezdil na vozíku, jo, respektive nejezdil, respektive to bylo všechno už takový, já říkal, tak jestli, a já jsem v tu byli chvíli... Byli jste na třech cestách. No a já jsem v tu chvíli si řekl, no a... Jirko, přijel pro tebe na Letnou, že jo, s řidičem, naložili tě a jeli jste prostě, byli jste v Čimelici, kde jste byli chtěli. Tak Jirka vám bude o tom vyprávět v druhé placené části a také budeme se bavit také o tom, jaký široký okruh známých, a netroufnu si tvrdit, kdo patřil jako k přátelům, si Karel Schwarzenberg vytvořil takovou obrovskou síť, že od ne lidi jako z politiky, z biznesu, ale i z uměleckých kruhů, že jo. No jo, no byla tak známá ta vazba na Davida Černého, že jo, všechno, co se to odhrávalo, jako, nebo... Spíš byla vazba Davida Černého na Karla Schwarzenberga. No jo. No, tak jako byly dokonce jedny narozeniny, které slavili spolu, jako byly Karel jako Schwarzenberg jako prostě měl jako rád... Jako byl obrovský, on, že jo. Jako, no jasně. Každý si může tvrdit, že se Karla Schwarzenberga zná, každý má nějakou historku, protože ten okruh byl fakt jako velký, že jo, to jsou možná byly stovky lidí. A o tom se budem bavit, o tom... Jak to říká David Gajdečka, že vlastně dělal neustále kontaktní kampaň. Že to vlastně to bylo, ale ono to taky asi trochu souviselo s tím jeho osobním opuštěním, že s tím vídeňským traumatem, který je trošku zachycen v tom, filmu jeho dcery, Lily. A vlastně on do té Prahy utíkal, jako kdyby tady začínal jako nový život a našel na smysl života. Že často tom... za spoustou věcí jsou věci lidský. Jo, je ten lidský faktor. Já spoustou historických událostí a tak dále, je prostě, že zrovna ten byl v nějakém stavu, zrovna třeba se s někým rozešel, nebo zrovna nechtěl se mu někde být, tak byl jinde a tak. Jo. Takže to je fakt. Takže o tom se budeme bavit v té druhé části a taky se podíváme na úspěšnou hladovku úctyhodné figury pana Grunturáda. Takže můžete nás poslouchat na Forendorsu anebo jako předplatitele Echo Prime.
Echa a týdeníku Echa.